My děkujeme panu předsedovi za úvodní slovo a o projev poprosím také první místopředsedkyni Alexandru Udženia. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, milí hosté. Několik měsíců jsme jezdili po celé republice, diskutovali, potkávali se se spoustou lidí různých profesí, životních zkušeností a názorů. Společně jsme tvořili program, a nejen to. Shodli jsme se na tom, že jsou momenty v naší minulosti, na které v žádném případě nemůžeme být hrdí. Ale že je mnohem více věcí, na které hrdí být máme a musíme. Mnohokrát jsme se veřejně omluvili a vím, že se mnohokrát při různých příležitostech omluvil každý z nás. Ale už musí nastat konec sebemrskačství. ODS je sebevědomá pravicová strana, která nabízí politiku konzervativních a liberálních hodnot. Čelíme novým výzvám, rojí se nové strany, nová uskupení a některé z nich dokonce chtějí stavět na hodnotách, na kterých byla ODS založena a které reprezentujeme již 25 let. Chtějí mluvit jako my, napodobují nás a namlouvají lidem, že jsou tu místo nás. Nejsou, nemohou a nikdy nebudou. Protože ODS je jedinečná. ODS má neobyčejnou vnitřní sílu a tou jsme my všichni. Tou je naše členská základna. ODS je založena na pevných základech a hodnotách. Svoboda jednotlivce, nedotknutelné soukromí, svoboda podnikání, rodina, bezpečnost, ochrana národních zájmů, úcta k vlasti. To jsou hodnoty, které ctíme a tvrdě hájíme a které nás odlišují od socialistů a populistů, protože celé jejich vládnutí je založeno na nedůvěře vůči občanovi a k odporu k individualitě a originalitě. Kolektivismus, kontrola, likvidace konkurence, to je pro ně vysněný stav světa. Ale lidem se to přestává líbit. Začínají být unaveni ze státní byrokratické mašinérie, kdy každým dnem na ně dopadají nesmyslné regulace a represe. Lidé nechtějí rezignovat na to jít vlastní svojí cestou, nechtějí se podvolit a nechtějí přestat naplňovat své sny. Jak říkal, vlastní vlády je chránit lidi, nikoliv řídit jejich životy. A současná vláda dělá pravý opak. Chceme dobře fungující ekonomiku bez represí, dotací, regulací. Chceme zemi bezpečnou, vzdělanou a sebevědomou. S jasnou zahraniční politikou, hájící zájmy. My víme, kam směřujeme, víme, čemu věříme, máme vize a to je neotřesitelný základ našich životů a naší politiky. Drazí ODSáci, mějme na paměti dvě zcela zásadní věci. Za prvé, velké věci dokážeme pouze a jedině tehdy, pokud potáhneme za jeden provaz a pokud se do kampaně zapojíme všichni společně. Když chceme, umíme to jako nikdo jiný a v tom je naše síla. Za druhé, už se nám nikdy nesmí stát, že sliby, které jsme dali našim voličům, nedodržíme. Proto vynechme spekulace o povolebních koalicích a říkejme jediné. ODS bude vládnout pouze a jedině tehdy, pokud bude schopna prosadit svůj volební program a dodrží sliby, které dala svým voličům. Důvěru našich voličů získáme zpátky zpět jedině konkrétními činy. Tak prokážeme,
že je zde opět sebevědomá a silná ODS, která chce silné a sebevědomé Česko. A těmi činy je přesvědčíme, že dlouhodobý blahobyt, prosperitu, spokojenost a svobodu garantuje právě program ODS. Věřme sobě, používejme zdravý rozum a nic a nikdo nás neporazí. Děkuji za pozornost.